Víte, jsem rád, že jste tu otázku položili. Povězte tedy, jak zní odpověď. Ano, ovšem, povím, když mi dáte tu možnost. Smím-li, tedy jsem opravdu rád, že jste mi tu otázku položil, protože to je téma, které zajímá mnoho lidí. A proč? Protože tito lidé na ní chtějí znát odpověď. Ale řekněme si hned jasně, aniž bychom chodili kolem horké kaše, že pravdivá odpověď na to zní, že to je v každém případě velice důležitá otázka. A lidé na ní mají právo. Bohužel jsme na ní ale stále neslyšeli odpověď. Jak zněla otázka?